Naše společnost se stala generálním partnerem 4. ročníku projektu s názvem Hydrogen Horizon Automotive Challenge. Projekt, který celkově trvá 4 měsíce a vyvrcholil v Praze 14. a 15. dubna, pomáhá studentům díky řadě vzdělávacích pomůcek a materiálů získat nové poznatky, které poté aplikují při navrhování a sestavování vlastního hybridního vodíkového vozidla v měřítku 1:10. Nacházíme se na závodě H2AC, neboli Hydrogen Horizon Automotive Challenge, což je 4měsíční program, ve kterém si středoškolští studenti po celém světě vlastně sestavují vodíková autíčka na dálkové ovládání a optimalizuje je na závod, který je vlastně finálem celého toho programu. Potom unikátností je ta délka toho závodu, jede se 6 hodin, je to 6-hodinový vytrvalostní závod, což je ve světě RC modelů docela nevídané, většinou ty závody bývají kratičké 5-minutové, 10-minutové jízdy a tady na tom se ukazuje ta výhoda vodíku, který značně prodlužuje dojezd veškerých elektromobilů, ať už malých nebo velkých, jako například Hyundai Nexa. We are really proud to have partnered with Hyundai on this initiative. We know that Hyundai is the leader in hydrogen autos. So we are happy that Hyundai is supporting this initiative. And again, thank you for your support and for bringing this wonderful car. I knew it was not easy to bring it to Czech Republic. Já myslím, že je hrozně potřeba, aby někdo udával ten směr a tohle je budoucnost. Já si vzpomínám, že běžel takový seriál Návštěvníci a v něm vlastně ty auta neměly, vůbec nebyly slyšet, když jeli. To byla možná podstata té budoucnosti. A já když jsem viděl ten váš vůz, který tady je, ten novodíkový pohon, tak mě to hrozně připomíná vlastně to, jak já jsem si představoval tu automobilovou budoucnost. V sobotu i v neděli se během závodu na půdě ČVUT v Praze postavilo na startovní čáru 24 soutěžních týmů z českých středních škol. Každý závodní den určil vítězný tým, který bude v květnu reprezentovat nejen svou školu, ale i Českou republiku na mezinárodním finále v německém Chemnitzu. Zde se české týmy potkají se svými slovenskými, polskými, nizozemskými nebo americkými kolegy. Studenti mimo jiné soutěžili v 6 kategoriích, kterými jsou výdrž, energie, design, inovace, pitstop a nováček roku. Chtěli jsme se zúčastnit a naším prvotním cílem je dojet závod v celým 6 hodinovém vlastně rozsahu. Já si myslím, že to je super, když se vlastně můžeme pak s klukama i podívat a porovnat vlastně, jaký to je, když to je v modulu 1:10 a pak jak to vypadá v reálu a že to opravdu funguje. Je to určitě fajn si vyzkoušet takové nové technologie, naučit se něčemu novému, to takové zpestření školního toho programu. Je fajn, že to sponzoruje nějaká velká firma, která je ještě od nás v blízkosti. My se byli podívat, byli jsme tam aj vyzkoušet s autíčkem pojezdit. Určitě je to skvělá možnost pro ty, co tohle to zajímá a naučit se novým možnostem sestrojit to autíčko a taky jsme se dozvěděli, jak fungují ty obnovitelné zdroje jako palivo. Technika je fajn. Mně se hrozně líbí. Mně se líbí, že se vlastně můžeme vyhrát v čemkoliv budeme chtít. A jako my jsme sem přišli s tím, že nepotřebujeme vyhrát, my jsme přišli s tím, že to chceme užít a to se mi hrozně líbí. Jsme z toho překvapení, vůbec jsme to nečekali. Teda kluci to čekali, jeli s tím, jeli si pro vítězství. Já jsem překvapený a těšíme se na reprezentaci. Závod byl vyvrcholením vzdělávacího programu, který má za cíl vzbudit větší zájem mládeže o technické a vědecké obory, což je pro naši automobilku velmi důležité. Společnost Hyundai je vůbec prvním sériovým výrobcem aut s vodíkovým pohonem na světě. Návštěvníci se na místě také podívali nebo se dokonce projeli v našem čistě vodíkovém voze Hyundai Nexo, který zde byl k dispozici. Jsem hrozně rád, že se nám to povedlo. Jsem hrozně rád, že se nám povedlo dostat vlastně první automobilku, která začala s vývojem vodíkových automobilů. Zejména jednak proto, aby i studenti, i vlastně veřejnost viděla, že tenhle ten výzkum má smysl a ty studenty to může bavit a můžou se vlastně učit hrou.
Jelo se mi v Nexu velice dobře, je to vlastně podobný hodně elektromobilům klasickým, který jsou pouze s baterkou, což se mi líbilo, že to vlastně nebylo patrný, že tam je ten palivový článek. Je to hrozně příjemný, je to krásný, světlý vevnitř, jede to jako elektromobil, stejně jako Ioniq. Já myslím, že to je zajímavý směr a že se to rozhodně mělo zkusit. Já říkám, že to je úplně skvělé, já mám doma Ioniq nebo Hyundai Ioniq a tohle je možná ještě lepší, jakože ta technologie, myslím, že je ještě přitažlivější než ta elektromobilita. Já myslím si, že je důležité, aby byly právě elektromobily, které budou i dostupné, nejenom ty luxusní, a Hyundai tady v tom může hrozně moc přispět. I have driven with the Nexo. The first impression was amazing. The inside is very futuristic and very spacey. It's also very silent, so it started moving and we didn't know that it was even on. It was safe. Looked safe. Plus, it showed that it can go many kilometers with one refueling, which seemed to be perfect. Jsme rádi, že jsme se mohli stát partnerem takto významné akce a všem vítězům gratulujeme.